Vítejte na tiskové konferenci po utkání druhé ligy FK Pardubice FC Fasta Zlín. Vítám zde trenéra FC Fasta Zlín Marka Kalivodu a taky trenéra FK Pardubice Martina Svědíka. Na úvod bych požádal pana Kalivodu o hodnocení dnešního utkání. Tak já bych chtěl pogratulovat domácím z vítězství. Byli efektivnější dneska v tom zápase, měli 3 vyložené šance, vykonali. My jsme měli také 3 šance, bohužel jsme z toho gól nedali a proto domácí vyhráli zaslouženě, přestože jsme se potýkali s mnoha absencemi, který vlastně ještě se zvýšili odchodem ve 4. minutě Hajkem, takže sestava už potom byla hodně oslabená, ale přesto si myslím, že jsme mohli tady bodovat. Šance jsme na to měli. V té druhé půlce od 60. minuty jsme si vytvořili velký plán, měli jsme tam 2 gólové příležitosti, bohužel jsme góly nedali. A myslím si, že to je alfa omega dnešního zápasu i toho minulého s Bohemians, kde máme příležitosti a pokud je neproměníme, tak nemůžeme pomýšlet na bodový zisk. Domácí potvrdili kvalitní obranou fázi. My jsme se samozřejmě na to chystali celý týden i na tu situaci, která předcházela první brance. To znamená, že jsme uvolnili úplně zbytečně přes hřiště. Soupeř měl velmi rychlý přechod a využil toho. Takže to si myslím, že je obrovský mínus. Ta taktika nebyla dodržena. A ten druhý gól, který potom přišel v té druhé půlce, zase si myslím, že jsme nebyli až tolik důrazní, tak jak v těch minulých zápasech, to, co nás dobilo, obdrželi jsme v 5 zápasech 1 branku a to jenom z toho důvodu, že v té obranné fázi jsme byli poctiví a dneska těch chyb tam bylo víc. Takže určitě zasloužený vítězství domácích a svým vítězství do dalších zápasů. Děkuji za hodnocení. Nyní má prostor pro hodnocení domácí trenér Martin Svědík. Chtěl Markovi poděkovat za gratulaci. Jinak musím říct, že jsme se setkali s hodně kvalitním soupeřem a dneska to byl snad první zápas doma, v kterém jsme nebyli lepší, možná i ten minulý Zárka Olomouc, ale každopádně soupeř byl silnější na míči, myslím si, že líp kombinoval, i když na druhou stranu to trošku vyplývalo z toho, co jsme chtěli hrát, protože jsme chtěli opravdu hrát do bezpečení obrany, kde jsme věděli tu sílu Zlína, že nesmíme nechat na naší půlce kombinovat. I přesto prostě třeba druhý poločas si tam opravdu vytvořili příležitosti, které golem neskončily a bylo to i takovým štěstí a bylo to samozřejmě o tom, že nám pomohlo hodně udělat tady v těch fázích utkání. Na druhou stranu se nám podařilo středit první gól a potom určitě pro nás to bylo trošku snažší zase vycházet prostě z té naší defenzivy a čekat na ty naše breakové situace, který teda bohužel, já druhý poločas musím říct, že dneska se ten zápas moc nepovedl útočníkům, respektive David Petrus i Honza Jeřábek tam druhý poločas postavili spoustu balónů a ta přechodová fáze už nebyla tak kvalitní, takže tomu už se potom soustředilo na defenzivu a v podstatě běhalo akorát bez balónu, protože s ním držel dobře balóna a jak říkám, dobře kombinoval. Takže myslím si, že dneska to vítězství je z kategorie šťastných, ale myslím si, že zase na druhou stranu, jak to říkal Marek, my jsme měli 3 šance, do 3 jsme proměnili a proto ta výhra je asi zasloužená. Já bych jenom chtěl klukům poděkovat, protože opravdu 24 bodů na nováčka je velice slušný počin a dneska to bylo vydřené, takže děkuju klukům, třeba takový hráč jako Honza Jabudek jsem vůbec nečekal, že nastoupí, ale prostě i v tomhle tomu za to patří dík, že prostě do toho zápasu šel, i když se tam jednalo o jeho zdraví, takže tohle, jak říkám, hráčům dík a Javorovi speciálně. Děkuju. Nyní je prostor pro vaše dotazy, pokud máte něco na doplnění. Pokud ne, tak vám děkuju za účast na dnešním utkání a budu se těšit v příštím roce na druhých zápasech.